Ahoj, já jsem Marvi a vítám vás u nového videjka a jsem opravdu mega moc rád, že se mi konečně podařilo se dostat k téhle mapě. Mega jsem se na to těšil a říkal jsem si, tohle to musí 100% jít do videjka, takže jsem si říkal, co nejdřív to půjde natočit to, tak máme to tady. Máme tady i Mercedes, za mě jsou to skvělý vozy teďka v OMSI, takže je musím naplno využít. No a chtěl jsem říct, že pokud se vám bude dnešní videjko líbit, rozhodně nezapomeňte na like, rozhodně nějaký pěkný komentář, co vás tady na téhle mapě zaujme třeba. No a taky jsem si všiml, že u posledních videí mi docela dost padají zhlédnutí, nevím proč, jestli nemám už takový dosahy, už mě tolik YouTube nedoporučuje. Takže pokud můžete, zazdílejte tenhle ten kanál, tohle to videjko a pokud jste někteří z těch, co přišli nově, tak rozhodně přihlašte odběr se zvonečkem, ať vám další videjka neutečou. Možná, že jsem zněl na začátku až příliš nahypeně nebo prostě nadšeně, ale fakt tohle z toho videjko si mega užívám, že ho můžu natočit, tak doufám, že se bude líbit i vám. Máme tady, abych to nenatahoval, německou fiktivní mapu Nürnberg, fakt jako malinkatá malej projekt, jako fakt jako superovej, fakt jako detaily tady na každém místě, ale zase je o to malej. Jedem tady linku jedinou, která tady na téhle mapě je, linka 649. Začínáme a končíme na stejném místě a to tady na tomhle autobusovém nádraží a je to na 13 minutek, jo? Takže za těch 13 minutek dojedeme tam a zase zpátky, jo? Takže to fakt kratou linky, ale stojí to za to, jako fakt je celou dobu na co se dívat. No a jak jsem říkal, mám tady opět Mercedes Benz Citaro C2 Euro 6 UE. Tak jo, asi se jdeme podívat do autobusu, ten asi vezmeme velmi krátce a už vyrazíme na linku. Takže my už jsme se přesunuli do kabiny, já nám tady nastartuju autobus, tím, že prší a máme teďka konec září, tak já tady budu i topit, trošku tady přitopíme, takže na to se rovnou vrhnu. Teplotu chci zvýšit, tak. A ještě tady trošku přidáme. Tak ok, rozsvítíme v salonu, ať na to nezapomenu. A jdem si to naťukat do kasy, přijímáme kartu, PIN. Tak a když se podíváme na ten jízdní řád, který tady máme, tak teda jedeme z Busbahnhof Nord, myslím, že nástupiště 4, jo, ze 4. A vidíte, že u Nordburgu se to takhle otáčí a jedeme zase zpátky sem na Busbahnhof. Takže jedeme teďka v 11.20, konec za 13 minutek, jo, takže fakt krátká pidilinka, jo, něco stejného, jak když jedete autem do obchoďáku jenom pro pečivo tam a zpátky, prostě za 4 hodiny jsme tu zase. Takže to naťukáme sem 649 a tím, že vlastně tady není ten druhý směr, tak jenom jedničku. Potvrdíme to, za 3 minuty jedem, máme to tam na panele, krása. Tak, já se pustím světla. Tak, taky stěrače, že jo, to bychom mohli. A nevím, myslím, že potom bychom tady po té cestě měli vidět i nějaký ty AIčka, tak o těch si povíme něco za chvilku. Já jsem právě přemýšlel, v čem ten autobus, jako v jakým nátěru ho vzít a tenhle se mě přišel prostě jako takový nejlepší, v tomhle tom nátěru se mě fakt líbil úplně nejvíc, takže to dopravce VTF a je na něm tady tahle reklama, asi na nějaký čistící prostředky. A vypadá to strašně super. Takže já jsem si řekl, že ho prostě vezmu na tuhle linku. No a tady nám jezdí několik linek. My, když si zapneme navigaci, tak odjíždíme teda raz, dva, tři, tady ze čtverky. A jedeme tady jako jediná linka 649 do Nordburgu. Co nám tady ještě jezdí za linky? 597, 615. No prostě je tady těch linek docela dost, ale žádná z nich se nedá řídit. Všechno jsou to AI linky. Takže jedinou linku tak si můžeme řídit tady tu naši 649. Tak, já už si zařadím, odbrzdím a dojedeme si tam. Za 2 minutky máme odjezd. Tak, oblohu máme takovou, že je pod mrakem, deštivo, dal jsem nám tady i odlesky na silnici. Tak, nečekám, že by ta linka byla nějak moc vytížená, říkal jsem si, že bych možná vzal i jenom krátký káčkový Citaro, že možná tohle je až zbytečně velký tady na tuhle linku. Jo, vidíte, povezem dvě paní, jedem dopoledne. Tak, halo. Dobrej. Servus.
Tak, já nám zavřu, ať nám neutíká to teplo. Mám tady zapnutý i prodávání jízdenek, tak uvidím, jestli někomu budu prodávat během cesty nějakou jízdenku. Docela bych si to na té kase zkusil, ještě jsem žádnou příležitost takovou neměl. A co se týče tady té mapy, tak potřebujete, to je potřeba říct, je potřeba mít addon Bad Hügelsdorf, ten addon ze Steamu nebo od někud jinud si ho prostě koupit, protože odsud se berou ty AI vozidla, jo, jak jsou auta nebo autobusy, samozřejmě textury na silnice, ty jsou myslím od tam a samozřejmě některé objekty. Autorem tady téhle mapy tak je autor, teďka nevím, v tom readme jsem se to nedočetl v manuálu, tak jeho projekt je to úplně první, který stavěl a pak pokračoval mnohem známější mapou, co asi znáte, taky Haren, tak tohle z toho jeho první beta projekt, na kterým si to zkoušel a pak se pustil do toho Haren. Je to teda fiktivní mapa a právě chci ukázat nějaký to AIčko, tak tady jezdí Citara C2, tak jsem si říkal, že vezmu taky Citaro C2 a jezdí tady v tomhle tom modrozeleným nátěru Mnichova, MVV, protože tahle mapa je nedaleko Mnichova, pár kilometrů, tak jsem si říkal, že by to bylo super, že bych možná i já vzal to Citaro, se kterým pojedu tady v tom nátěru Mnichova, ale nakonec jsem si řekl, že pojedu tady v tom s tím reklamním polepem. Nikdo už tu není, tak já nám odbrzdím, autobus se nám hezky narovná a vyrazíme teda na linku. Je tu i hlášení, doufám, že bude hlásit. Tak, tady jde kolega z Kloube, takže jezdí tady kloubový na vytížených linkách. Takže škoda, že se tady těch linek nedá jezdit více. Vída běh, pan dala vyjít. Boah, der hat seinen Führerschein auch im Lotto gewonnen. No, já jsem myslel, že pojede. A, tak tady s Casenem a bude mít spočtění, no nic. Jak vidíte, jako AI auta tady jezdí docela pěkný nový modely, ty jsou právě z toho Hügelsdorfu, takže ty tady máme. No a samozřejmě k téhle mapě tak je potřeba vlastnit i ten addon, bez toho to prostě nerozjedete, takže potom se to dá využít i u těch dalších mapek, jako je právě Haren a tak podobně. A mě nejvíc na těch mapách baví, když prostě jsou tady takový malinkatý, prostě s jednou linkou, jasně zapamatovatelnou, možná bych to dneska skoro i odjel už i bez navigace. A nemám prostě moc rád jako v oblibě takový ty obrovský mapy, kde máte prostě 40 linek. Jo, hlášení teda dvakrát dokonce. Tak, já budem si jíždět z hlavní. Ale co jsem si naopak teda přečetl v tom readme, tak je to 50 tisícový město tady tohle, nedaleko Mnichova, proto tady je taky ten dopravce MVV na těch autobusech, jo, protože tady zajišťuje tu městskou dopravu. Tak, nabereme ještě další cestující. Guten Tag. Nikdo nechce jízdenku, a to je škoda. Já no, zrovna dneska mám celkem chuť prodávat jízdenku. No nevadí. A je to teda fiktivní město, nebo fiktivní mapa takhle. A je to něco, jako bych řekl, co jsem tak pochopil z toho, že je to lázeňský tady město, nebo něco takového. Protože tady máte nějaký městečko, jako kousek za tady týhle s tím Mietbergem, ale vymodelovaný tady není. Pak je tady muzeum, k tomu jedeme teďka. A pak je tady ještě bazén a hrádeček, ke kterému jedeme. Takže opravdu tady je to spíš takový jako lázeňský malý městečko nedaleko Mnichova. Kolem jsem si jel ze silnice, no nevadí. A opravdu tady pod týhle s tým mapce se jezdí fakt skvěle. Škoda jen, že je to tak krátký a že to není o něco prodlouženější. Přemýšlím možná, že bych ještě to vzal v zimě. Nevím, v zimě jsem tu mapu zatím neviděl, ale už takhle jako na podzim vypadá naprosto skvěle. To jsem nečekal tady ten sjezd takhle rychle. Opravdu tady ty vzdálenosti jsou opravdu malinkatý, jo, takže tady je to jako fakt krátký. Tak, na muzeu dokonce ani nikdo není, ok. Tak, tady je odstavený traktor. Se otočíme hezky.
Ale jo, je tady, ale nebyl u zastávky, byl někde pod střechou, no jasně. To bych chtěl taky na tom dešti být. Tak pojďte. Macaj. Tak, hezky si cviknu. Tak, já jsem neotevřel zadní dveře, tak jo, vystupujte, vystupujte. Tak, pojedem. Dobrý, nic tam nemáme. Haslak. Tak, Haslak je další zastávka. Škoda, že k tomu hlášení není nějaký gong, to by strašně pomohlo. Takhle si chvilku myslím, že mluví nějaký cestující jako uvnitř vozu. Tak jsou tady hezký baráky, hezký objekty, je to tady doplnění hromadou i modelů, co se týče vegetace a trávy. Takže opravdu je to tady moc hezky udělaný, takže jezdí se tady fakt příjemně, fakt tomu jako věříte, že to není jen tak naplácaný, prostě pár objektů, že si s tím někdo dal práci, aby to vypadalo pěkně. A škoda, že dneska jsem teda nechytl moc lidí, no. Tak třeba při zpáteční ještě naberem pár lidí. Freibad. Tak dobře, tam budem zastavovat. Je taková zastávka, bych řekl, skoro v lese, někde jako pro houba, že by si chtěli někde prostě jít na nějakou procházku. Jo, vidíte tady nějaká možná i stezka nebo cyklostezka dokonce. Tak, prosím. Tak, teďka pojedem úplně prázdný. OK, tak teďka nás čeká už příští zastávka, je ten Nordburg, což je myslím ten hrádeček tam s nějakou restaurací, tam se budeme utáčet. Je tam i nějaký parkoviště a tak. Takže si možná říkám, že ta linka bude vytížená třeba v sobotu nebo v neděli, jakože o víkendu, než takhle v pracovní den. Aha, tak nejeden prázdný, tu ještě někdo zůstal, OK. Tak, tady už máme jenom 30. Jakože musím říct, že čím déle hraju OMS, tím víc mě baví takový ty malý projekty indie mapy. Tak normálně všichni zabočit na parkoviště, my můžeme rovně. Jo. A jedna paní tu je, OK. Takže opravdu tady tyhle ty mapy mají svoje nějaký prostě kouzlo, který u těch velkých mapek už prostě tak nějak nevidím, no. Je to potom taky jako, že u těch větších mapek je to prostě složitější s tím zadáváním linek, že si musíte pamatovat hrozně moc kódu, což tady v podstatě jako není. Tak. Dobré. Tak, paní chce jízdenku, takže mě tady dala 10 euro a bude chtít za 2,10. Nevidím tady za 2,10. Tak dám 2,09. Hallo, ich stehe auch noch hier. OK, tak tady bylo 2,10 a tady jsem měl 2,09, tak OK. Tak, nikdo už tu není, fajn. Tak jedem. Tak už vím, že když bude za 2,10, tak prodávám jízdenku za 2,09, OK. Tak a už jedeme zpátky. Neočkej, vlastně tady je 30, takže. Niederberg, Freibad.
Česku si dokážu představit, že by tady na tom jezdila nějaká krátká sorka opravdu. Nebo nějaký krátký malej Solaris. To já taky je pravda, že dlouho jsem v OMSI nejel takhle v dešti, jo, takže to je taky super změna. Takže určitě v popisku videa, jako vždycky, najdete ke stažení tuhle tu mapku, najdete tam odkaz, je potřeba vlastně to DLCčko, pak samozřejmě tyhle ty autobusy, to už asi znáte, u mě na kanále jsem je točil fakt hodněkrát, tak snad už to bude naposledy, ale já se k něma prostě furt nějak vracím, prostě furt mě se baví s něma jezdit, protože doteď jsem je vlastně v OMSI neměl, že všechny C2-kový sitara předtím tak vlastně byly samý placený Edony a tohle to mi teda přijde mnohem lepší. Tak. Gott zum Gruße. Hallo. Fahrkarte, bitte. Tak, ty chceš za 2,60, tak to tady jsem myslím viděl. Prosím. Tak. Tak co, vyhnem se tady? Musíme nějak. Okay. Já fakt tady miluju, jak jsou tady všude skládaný ty keře a ty travičky. To je naprosto úžasný. Škoda, že tak nevypadají všechny mapy. To by se hnedka jezdilo jinak. Landmuseum. Tak, jedem znovu k muzeu. Tam možná to skoro bude až zbytečný, jakože. Tak, tady na poli koukám, že jim asi buď něco uschlo, nebo zvadlo, nebo já nevím, co to vypadá, možná jako kukuřice, protože na pšenici a ječmen je to moc vysoký, jo. Nebo nevím, co by to mohlo být za plodinu, tohle to jako z 2D textury nepoznám. Tak, máme další dva cestující, už si asi prohlídli muzeum dostatečně, tak jedou zpátky do města. Dobrý. Halo. A, už se zavřeli, OK, dobrý. Tak, doufám, že tady nepotkáme žádný auto, to by opravdu bylo hodně nemilý. Pěkný lampy tady, fakt je to moc hezky udělaný, fakt líbí se mi to. Je pravda, že nejsem zrovna asi typ člověka, jako co jste zvyklí, že většina lidí tady furt točí samý český mapy, hlavně Prahu a různě střední Čechy. Já prostě už toho mám nějak dost, nikdy mě to moc tak nějak nebavilo, radši. Ať už je to německá nebo polská mapa, hlavně když je hezká, takže opravdu budu do videí vybírat fakt projekty, na kterých se mi jezdí dobře, které vypadají pěkně, nejže prostě na sílu prostě jet nějakou českou mapu, která prostě mě nikdy nelákala nebo nebrala. Tak doufám, že se tam nikdo nevyřídí z té zatáčky. Tak, mali jsme zrcátkem cedulu, no. Tak, asi 1000 korun na minus. Jo, dneska na každý křižovatce jsem musel dávat přednost. Jezdím ze samých vedlejších, žádná hlavní, ty jo.
Tady je vysoký obrubník. Tak pojedem, už nám zbývá vlastně jenom konečná. Tak, mapa je taky strašně dobře optimalizovaná, fakt jede hrozně pěkně na vysoké snímky. S takovýmhle počasím, kdy mám zapnutý ty odlesky na silnici a mám docela hustý provoz. Landmuseum. Landmuseum, tam už jsme byli, to hlásíš trošku pozdě, ne? Hasla. On už asi zase jede linku na opačný směr, podle mě. Jo, opravdu to město je docela dost živý, tak vy se tady popasujete s těmi auty, jak odbočujou. Jo, dobře, čau kolego. Tak a my tu máme tady. Tak, stavíme hezky kraje. Oni se mnou chcou ještě jet, ale já už nejedu druhý kolečko. A tak jo, tak vás ještě vezmu, no, tak pojďte. Tak, vyskočil mě jízdní řád, kde jsme byli OK. Tak oni nastupujou. Ne, ty chceš ještě jízdenku. Dobře, ty chceš za 2,10, tak byla to za 2,9. Dobře, tak OK, tak já vás dovezu ještě na to. Na nastupiště číslo 4. Přejedeme tady všechny ty pruhy. To asi ukončíme to video dneska. Tak, já si musím nastavit na paneli, že už nikam dál nejedu. Tak. Protože jinak bych se těch cestujících v životě nezbavil, protože tady byste mohli jezdit fakt jako do kolečka dokola. Oni by budete jako chtěli nastupovat a jezdit někam. No, dobře, nevadí. Tak jo, já už si zruším jízdní řád. Necháme to tady takhle hezky odstavený. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte na like, popřípadě pokud tady ještě nemáte odběr se zvonečkem, protože určitě v dalších videích se můžete těšit na další fakt super mapy, zase jako vždycky dostanete ke stažení v popisku videa. Pokud byste chtěli mi cokoliv vzkázat, ať už něco k tvorbě, nebo k tomu videjku, nebo k mapě, můžete to jako vždycky napsat do komentářů, moc rád si všechny přečtu. No a pokud můžete, pozdílejte tohle videjko nebo celý tenhle ten kanál s mojí tvorbou. Budu za to moc rád a za všechny, co to tak udějí, jsem fakt vděčný. Díky moc a uvidíme se zase někdy příště. A do té doby zatím, jako vždy, mějte se.